Z vás nic nepíšu. Jsou nějaký leták, pode mě jede. No. Tak je zvědavej, ne? To je píšel nějaký bohatý doprovodný program. Kde? Tady, na Polsky, o Šantovke. Co tam bude? Nějaké mistrovství České republiky, jednotek zboru dobrovolné hasičů. O čem to bude? Veprošťování, lidi z aut. Kde to bude? Tady vidím 5. října. Ukáž? 5. To mě moc nepasuje, ke stal jsem se orat. A v kole to začíná? To je píšel od rána. To bude celý den? No, to bude celý den. Ale vypadá to, že to bude dobrá akce. Asi vezmu děcka a půjdu tam. Že bych se domluvil s mojou robou a přišel také? Tak to se tam uvidíme. Tak to já 5. předno. Dopravní nehoda, vyproštění osob, Olomouc, Polská 1. Plocha u obchodní galerie Šantovka. Mistrovství České republiky jednotek sborů dobrovolných hasičů obcí ve vyprošťování u dopravních nehod 5. října. Více info na www.vyprostovani2019.cz.